jmenuji se Jakub Svoboda a chtěl bych vás přivítat v našem novém obchodě Specialized Concept Store Liberec. Je to obchod, který tady chyběl na severu Čech. Obchod těchto služeb této značky nebyl, tak chceme tady, stejně jako podnikáme 15 let s firmou Kolokrámy, budovat super servis, kvalitní služby a značka, která tady je na trhu, tak jako ní není co dodat. Je to velice kvalitní zboží, který si najde svého zákazníka od profesionálu až po děti. A tím, že na kole jsem 20 let závodil, tak mám k tomu kladný vztah a je to srdeční záležitost.